se jmenuje mládě od laně? Půjde do lesa. Kolouch. Laňka ne. Kolouch. Kolouch. No. Mládě od laně? No to je laňka ne. Nebo srnka ne. No malinký. Když jste malinký. Od laně? To je asi srnka. Ne. No. Má srnče? Srnče myslím. Teda... Ježišmarja, to je blbost. Dobře, nevím. Od laně kolouch? No. Od laně? Ano. Co to je od lana? Ne, když má lan mládě, tak to se jmenuje. Kolouče. To je kdo jí? Laňka, laňka ne? Jo, mládě laně. Mm. To je pěkný chyták. No, jaký chyták, to znáte ze školy, ne? Neutíkejte. Já mám takový dojem, že srnčí mládě je laň, ne? No jak se jmenuje? Ne, ale srnčí mládě je laň, ne? Ale laní mládě. Mládí, jak se říká mláděti od laně? Říkáte srnče, jo? Ne, já neříkám srnče. Tak jak? Já říkám, že pro mě je srnčí mládě laň. Aha, tak děkuji. Jakou barvu vlasů má Albín? Bílou. Bílou nebo blondětou, hodně světle? Ano. Bílou. No bílou. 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 Albín bílou, prosím. Bílou. Albín má bílou. No, oči má červený, ne. Tak asi má žádný Albín. Je počkej, jde jako člověk Albín. No. Holohlavý většinou bývají. Barvy, když mají vlasy, tak jakou mají barvu? Já jsem ještě neviděl to, ale nepovím. Albína jste neviděl nikdy? Viděl Albína, ale s vlasama ne, já znám jednou tady z vinárny, tady byl, kde v Letnice se nachodila chlasta. Ten neměl, ale víš, že ty oči měl takový červený.